Ahoj, já vás zdravím, já jsem Penky a vítám vás u mého prvního videa na tomto kanále. Dnes se podíváme na top 5 nejkrásnějších měst Evropy. 5. Benátky. Benátky jsou město ležící na severu Itálie. Jeho historické jádro se nachází na mělké laguně. Novější části města jsou vybudovány na rozsáhlém břehu. Ve dnech zvaných Vysoká voda, kterých bývá průměrně 54 za rok, se zvýší hladina moře až o 90 cm. Město žije převážně z turistického ruchu. Každý rok jej navštíví asi 12 milionů turistů z celého světa, což z něj vytváří jednu z nejnavštěvovanějších italských destinací. Ve městě probíhá bohatý kulturní život, jehož vyvrcholením je Mezinárodní filmový festival, který se zde pořádá od roku 1932. Hlavní turistickou atrakcí je asi 100 kanálů, na kterých stojí přes 400 kamenných mostů. Dopravu po městě zajišťují motorové lodě, pro turisty jsou k dispozici klasické gondoly. Z množství kulturních památek jsou nejznámější kostel svatého Marka a Dloužecí palác. 4. Barcelona. Barcelona je metropole katalánská a druhé největší město Španělska. Je to opravdový drahokam na pobřeží Středozemního moře. Mezi nejvýznamnější památky patří díla Antonia Gaudího, geniálního španělského architekta, jako je například nedokončený chrám Sagrada Familia. Kromě řady dalších církevních staveb je potřeba navštívit i různá muzea, například Picassovo muzeum, kde je více než 3,5 tisíce exponátů tohoto světového malíře. Protože Barcelona leží u moře, je možné ve městě strávit příjemné chvíle na barcelonských plážích. V Barceloně je také velké množství parků, kde je možno se skrýt před horkým sluncem ve stínu korun stromů. Pro sportovně založené turisty je nutností navštívit velkolepý fotbalový chrám Nou Camp, kde hrává své zápasy jeden z nejslavnějších klubů světa, FC Barcelona. 3. Praha. Praha, hlavní a největší město České republiky, leží ve středu Čech a je považována za jedno z nejkrásnějších měst Evropy. Historické centrum města s panoramatem Pražského hradu, který je největším hradním komplexem na světě, je památkovou rezervací UNESCO. Praha je kulturní metropolí celé České republiky a díky své bohaté historii i významným kulturním centrem. Nachází se zde řada muzeí, galerií, divadel a dalších kulturních institucí. Mezi nejznámější historické stavby patří Národní divadlo, Národní muzeum, Karlův most, staroměstská radnice s orlojem, Strahovský klášter nebo kostel svatého Petra a Pavla na Vyšehradě. Při krásném počasí je možné si prohlédnout Prahu z Petříčské rozhledny. Praha má řadu krásných parků, jako například Stromovka, a poskytuje sportovně založeným lidem velké možnosti. 2. Řím. Řím, přezdívaný Věčné město, je hlavní město Itálie. Po staletí byl Řím sídlem Římské říše. Na jeho území leží samostatný stát Vatikán, jenž je sídlem papeže. Památky Říma zahrnují období od antiky po současnost. Nejznámější antickou stavbou je slavné Koloseum, Pantheon, Forum Romanum a Caracalovy lázně. Světové proslulý je starověký systém veřejných vodovodů a s ním spojených fontán a kašen. Nejznámější římskou fontánou je fontána di Trevi. Protože je Řím centrum křesťanství, nachází se na jeho území velké množství kostelů a chrámů, v čele s bazilikou svatého Petra ve Vatikánu. Ale Řím je také moderní město plné luxusních butiků, kaváren a pizzerií. Řím je prostě město, kde si každý návštěvník najde to svoje. 1. Paříž. Paříž je hlavní město Francie a významné světové kulturní, obchodní a politické centrum. Nabízí turistům velké množství světských a církevních stavebních památek od dob říše římské až po současnost. Charakteristickými symboly Paříže jsou památky jako Eiffelova věž, katedrála Notre Dame, vítězný oblouk nebo slavné muzeum Louvre. Nábřeží řeky Seiny bylo zařazeno na seznam světových dědictví UNESCO. V Paříži se nachází také supermoderní čtvrť La Défense, která je plná mrakodrapů a supermoderních obchodních domů. Nedílnou součástí francouzské kultury se staly pařížské restaurace a kavárny. V blízkosti Paříže se nachází slavný zámek Versailles, který byl sídlem francouzských králů a je obklopen nádhernými zahradami. Paříž je také městem sportu, koná se zde například známý tenisový turnaj French Open, nebo je cílem dojezdu slavné cyklistické Tour de France. Tohle by bylo ode mě vše. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, koment a video sdílejte dál mezi lidi. A já se s vámi loučím u dalšího videa, opět ahoj.